Passe, né, Coronel? Passe. Další. Výborně, další. A ruce na kolena, hezky, ruce na kolena. Výborně. Jedeme, další. Výborně. Ruce na kolínka si dej. Tak. A pořádnou střechu vždycky v té zatáčce a zatlačit na jednu lyži. Další jede. Výborně. A dávej si na to pozor, Zuzko. Další. Tu já ho tam nahodím na mlé, jo? Jo, dobrý. Zamáváme do kamery! Teď jsem tam náma, jo? Pojď. Tady, Jony, Jony, Jony. Tak, Mati, pojď. Zastavíme Jony, počkáme na Matyho, jo? Velkou střížku, Maty, jo? Výborně. Hop. Velkou střížku, střížku, střížku. Bez náhoši. Super, výborně. Je, bránu trefíme. Krásně ti to jde. A pozor na špičky. Vyrovna a na druhou stranu. Vyrovnáme. Na jednu stranu si dá točit. Dorně, kačí. Dorně. Pomalinku si dá bojet. To je ono, kačí, super. Pojď jeden pedulo. Druhá nožička tačí. To je ono. A zase vyměním. Já jsem zase na další stíle, že tady... Pohodě. Tak pojď, tak na konec se jdou projít a bude to si to podopávat na tíhle dvě dělat a půjdu si zde stáčit, velikou, velikou, velikou. Paráda, pojď za mnou.
výborný, Jirko, velká pizza a kečo za to. Jo, dobrý, Jirko, a zůstaneme stát, paráda. A pojď tady za mnou do branky a zakroutíme tě mě. Výborně, super, hala. To je ono. A ještě jednou. Výborný, super. To jste tím volantíkem, stačí, nesmákej to. Neboj, už to pojede na ty a valíme. Ručičky natáhnou, hodně dopředu a točíme. Nevadí, když ho můžete. Máka, spíška. A utočíme. Vám to líbilo? Děcka, jak se vám s náma líbilo lyžování? Já vás vůbec neslyším! Strejno, slyšel si něco, já jsem vůbec já nic neslyšel. Já jsem nic neslyšel teda. Pojďte ještě. Tak, výborný.